zjistit, jestli tady jsou hodní nebo zlobivý děti. Jak to tady je? Tady jsou jenom hodné děti. Jenom hodné děti. Kde máš Mikuláše? Tak já jdu pro Mikuláše. Bertíku. Tak jsou jenom hodné děti. Říkají to. Prověřil to, čerte. Co nám Podíváme se na to. Podíváme se, co nám říká Mikulášská kniha. Jestli tak nám říkáte pravdu. Kde pak máme tenisku? Na guláš s nima. Tenisko. Pojď, tenisku. Tenisko, pojď, neboj se. Já tu mám napsáno, že tatínka a maminka se vůbec nezlobí. Nezlobí se. Já tu mám napsáno, že by si akorát měla ráno trochu snídat. Je to tak, viď? Neboj se, Denisku. Toho čerta pošlem pryč. Nemá se čeho bát. Řekněte básničku. Nějakou pěknou umí. Tak s maminkou řekne básničku.